Přecházet mimo vyznačený přechod se ve čtvrtek ráno nevyplatilo asi 50-letému muži. Ulici Úvoz ho srazil trolejbus, řidič vozu nemohl nehodě zabránit. Myslel jsem, že silnici přejde, na poslední chvíli se ale otočil a vlezl mi do pruhu. Brzdil jsem, narazil jsem do něj asi 15-kilometrovou rychlostí. Zmíněný čtyřproudový úsek by chodci rozhodně měli přecházet jen na vyznačených místech. Zraněný muž po příjezdu záchranářů komunikoval. Pro TV Stisk Jakub Vácha.